Takže ahoj přátelé, já vás zdravím. Jsem z Bindě a dneska je on Tomáše, speciálního hosta. Chtěl jsem jenom říct, přátelé, že Tomáš přijel až z Ústí nad Labem, takovouhle dálku, přivezl auto plný věcí, říkám to správně, takže bych se mu chtěl hrozně poděkovat a jeho spolupracovníkům z práce moc zdravím, jste super. My se teďka jdeme s Tomášem podívat za Marun, jestli tady je, máme s sebou nějaký jídlo i, takže uvidíme. Chtěl jsem jenom říct, že ty věci s Tomášem převezeme do mojí dodávky, protože musím uznat, komu to dám, protože někteří by s tím udělali akorát bordel. Každopádně koukejte na video. My jsme ti donesli jídlo tady s Tomášem. A tak si ho schovej aspoň. A kam jdeš? A jsi v pořádku? Jo. No protože já jsem teďka tady nebyl a mrzlo hodně. Jo, dobrý. A ty deky, jak jsem tady měl nechal, vzal jsi si je? Jo. Ale já potřeboval vědět, jestli jsi zdravotně v pořádku, víš? Jo. Já teď jdu pryč, takže já teď jdu něco vyřizovat. Dobře, tak to já ti přeju. Tak dobře. Já si tady zastavím, mi nejde, já ti nebudu teďka rušit, jo? Dobře. Tak se zkus aspoň najíst, jo? Dobře, děkuji. Tak ahoj zatím. Přátelé, my jsme na Maru nechali jídlo. Teďka přijde někam pryč, ale pro mě je pozitivní, že je aspoň v pořádku, protože já už jsem byl odhodlaný. To jste tam i psali, že prostě zavolám městskou policii, aby jsem jezdila častěji. Každopádně mám kamaráda u městské policie, tak mu to oznámím, aby se sem přijel aspoň podívat a zkontrolovat jí. Marun je takový trošku podivín, ale žije, jídlo si vzala, to je důležitý. Jinak, chtěl jsem říct, přátelé, že Tomáš začal taky něco málo natáčet, můžeme udělat takovou malou reklamu? Ano. Takže povídej. Začal jsem natáčet prozkoumávačky Litoměřice teďkon. A uvidíme, jestli mě to začne bavit. Takže se určitě podívejte. Na YouTubeku najdeme tě nějak? Najdete mě tam jako Kuba Brejka, kde to natáčím s jedním. Já teda ještě kanál žádný nemám, ale natáčím to s ním. Takže Kuba Brejka. Takže se podívejte na kanál Kuba Brejka. Prozatím na YouTubeku třeba se bude jmenovat brzo trošku jinak, ale dáme vědět. Já jsem říkal Tomášovi bacha na hovna, protože já jsem tady minule šlápl do hovna, přátelé, a hodinu jsem se čistil boty, abych mohl jít do auta. Ale video tímto nekončí, i když jsme Marun zkontrolovali, tak když už přijel Tomáš takový dálky, tak se jdeme podívat ještě na jedno, dvě místa, takže koukejte dál. Takže, přátelé, my jsme se s Tomášem přesunuli o pár kilometrů dál, a to, jestli jste viděli, k té opuštěné škole. Jak jsem vám slíbil, že se tam vrátím. Takže my se tam zkusíme podívat. Uvidíme. Zase headway, bacha na něj. Uvidíme, co nás čeká nebo nečeká. Každopádně nás určitě překvapí ten bordel. No, jsme zvědaví. Takže jsme tady, přátelé. A podíváme se dovnitř. Takže vracím se na místo činu, přátelé. Podívejte se sami toho bordelu. Hrozný, vej Tomáši. My se zkusíme první podívat nahoru. Jo, tady vidíte, že to je na několik kontejnerů, bych řekl. Přitom to musela být hezká škola. To už mi několik lidí psalo, že byla. Ale zub času se samozřejmě na ní podepsala. Myslím si, že tady už zvonek nikdy nezazvoní. Je libo pivo, přátelé. Tamhle před náma by měla být bývalá tělocvična. Tak se podíváme, jak vypadá dnes. Tak
Takhle vypadá dnes, přátelé. Co se mohlo, to se rozkradlo. Co se mohlo, to se rozbilo. Je to smutný pohled. Bohužel, takovou chuť jsem měl na ty utopence, přátelé, já teď nevím, jestli si ještě dám. Ještě jsme šli o patro vejš. Podívat se. Tamhle ty nápisy. Nechceme vidět, ale jsou tam. Nebo obrázky, pardon. Takhle pohled ze zhora ještě. Přátelé, jak je to všechno rozsekaný a všude jenom bordel. Tamhle je hromada plechovek od piva. Kdyby dali do sběrny, tak možná ještě vydělají. No. Hrozný. Já jsem rád, že Tomáš šel se mnou. Protože hlavně to říkám v hodně videích, nedoporučuji nikomu chodit do takovýchto objektů. Když už tam teda zavítáte, tak je lepší tam jít s někým, jako já s Tomášem. Protože nikdy nevíte, co se vám může stát, nebo koho tam potkáte. Ale i tak nedoporučuji tam vůbec chodit. Já jsem tak trochu blázen, to už o mě víte. Nicméně na to chci poukázat, aby to společnost viděla. Takže my to takhle ještě projdeme, zkusíme ještě tady takhle za roh a pak zpátky dolů. A ještě, to jsme se s Tomášem domluvili, tak tady kousek, dokoukáte pravidelně, tak je sídlo toho bordelmana, bezdomovce. Byl jsem tam dvakrát. A my se tam podíváme, jestli tam náhodou, když už máme dneska docela štěstí i na Marum, nebude i tam bordelman. Takže vydržte ještě usledování. Tak. Se podíváme tady ještě dolů. Vidíte? Bordel. Jde o to, přátelé, že teď je chladno. Teď je zima, je to vlhký. Ale až bude teplo, bude léto, bude to suchý a nedej bože, tady někdo vyhodí nedopalek nebo něco jiného a začne tady zase hořet, jako už několikrát hořelo. Jako, vy to necítíte, já a Tomáš to cítíme, ale ten smrad je nepopsatelný. Vidíte, tady už si někdo ohníček dělal. My se ještě podíváme takhle trošku ven. Já vám chtěl ukázat tu hromadu plechovek od piva. Co by za to nějaký normální bezdomovec dal, kdyby to objevil. Namuchlal to pěkně do pytlů, protože to je hliník. A odevzdal do sběrny. Tak by si vydělal při nejmenším aspoň na ten alkohol, teda, který mají nejradši. Jsme správně, kde je ta hromada, co jsem viděl? Jo, jsme správně, přátelé. Tak vidíte, tak aspoň ty piva házejí na jednu hromadu. No, a tohle byla ta opuštěná škola ještě jednou, kterou jsem vám slíbil. Haló? Co mám mluví? Něco slyšel? Je tu někdo? Já jsem z Binďa. Se nemusíš bát. Kurva. Haló? Haló? Tady nějaká díra. Přátelé, věřte mi nebo ne, ale my jsme s Tomášem opravdu někoho slyšeli v tom sklepě. Bylo to děsivý, já jsem ten sklep objevil až dneska. Kdybych to věděl, jak jsem si vzal baterku sebou. A možná bychom tam někoho našli, ale neměli jsme dobrý pocit. Nikdy nevíte,
na vás vyskočí. Takže jsme tady. Ale má to tady teda docela vytuněný. Jo. Bordel, man. Sběratel všeho možného. To je sběratel. Kdybyste si potřebovali vyžádat prádlo, tak víte, kam zajít. A já si myslím, podle toho, jak to tady vypadá, že už tady není, že to místo opustil, protože tady to bylo celý zaplachtovaný kvůli spaní. A teď vidíte, citronek, cibulka, že je to odplachtovaný víceméně, takže by tady takhle nemohl spát, takže buď odešel jinam, a nebo se někoho zžalelo a vzal si ho. A nebo pak jsou ty varianty, že skončil v nemocnici s nějakýma omrzlinama, nebo prostě ho našli městská policie, někde opilí ho a odvezli ho. Nevím, ale každopádně vidíte, co tady zanechal po sobě bordelu, který on už v životě neuklidí. A jsem jenom zvědavý, kdo ho uklidí. A jestli ho někdo uklidí, tak to zase zaplatíme my, daňoví poplatníci. Vidíte, že tenhle pán, jak říkal Tomáš, byl opravdu sběratel. Odhad osmičky, velikost bod. No prostě sběratel. Takže ani na potřetí se mi ho nepovedlo prostě ukázat nebo najít. Vidíte ta koloběžka. Tady vypadá hezky. Docela škoda pro bezdomovce, vidíte. Ale líbí se mi, že tamhle, jestli to vidíte, tak má i hasičský přístroj. Tak jo. Takže přátelé, my se pomalinku loučíme, viděli jste další video, doufám, že bylo trochu pro vás zajímavé. A samozřejmě koukejte dál, dám ještě malinkou reklamu, podívejte se na Tomáše. Ještě jednou, Tome, jak se to jmenuje? Kuba Brejcha. Kuba Brejcha, dejte odběr. Mě taky, pokud mě neznáte, napište komentář, sdílejte, dejte like, pokud se to líbí. Mám vás rád, říkám to vždycky. S Tomášem jsme si řekli, že se ještě uvidíme, protože já jsem se lekl to zrcadlo. Tak se mi zdalo, že někdo běží. Přátelé, tady takový zrcadlo. A ono to vypadalo, že vedle mě jdou nějaký nohy a byly to naše nohy. Takže se uvidíme, protože já pojedu do Ústí. Ústí je velmi zajímavé město, plné šokujících, já nevím, opuštěných budov, obyvatel různých bezdomovců a tak dále, ale to je skoro v každém městě stejný. Ale sever je divoký, takže koukejte, ahoj. Tak jenom přátelé, abyste mi věřili, ještě takhle nakonec, kolik toho Tomáš dovezl, kolik toho dal dohromady s klukama z práce. Takže ještě jednou moc krát a moc krát děkuju. Děkuju moc.